Tak Flow Nations, máme tu další epizodu z herní série DC Universe Online. Tak, co pak tady to máme? Go to Chinatown Nightclub to continue your mission. Tak, minule jsme udělali jednu misi a prohlídli jsme si tady Hall of Doom. Čili záprácku základnu, kde se nacházejí ti hlavní padouši z DC Universa. Tak, teď by to chtělo nějaký teleport, abychom se přesunuli do toho Nightclubu. Nás bude pravděpodobně čekat nějaká mise. Akorát... Tady pokud letím správně. Jojo. To je ono? Že by? Chinatown Nightclub. Jo, my jdeme do Metropolis, no tak to potom jo, konečně. Jako já si nemůžu stěžovat, jako když je mi mentorem Joker, tak hej. Ale jako chtěl by to, no. Aspoň na chvilku vypadnout z Godhemu a... Po případě navštívit tady Metropolis, nebo jiný města, je bohužel je jenom Metropolis. Brother Blood. Ah, our champion against fate. Cersei has need of you in the Tomorrow District. She and Giganta have a plan for Wonder Girl. Get down there and show the Amazons what happens when they meddle. Jo, takže... Bitva mezi Gigantou a Wonder Girl. Teď otázka, jestli to bude stejný jako ta mise s Banem, anebo jestli to bude trošičku jiný. 13. level takhle na začátek, hej? Výborně. Jo. Tady naopak budeme pomáhat Gigantě, no. Porazit Wonder Girl. Na to jsem zvědav, jak to bude vypadat. Jestli to bude podobný. No. Stejný, anebo jestli to bude jiný. Metropolis v plné kráse. Jinak jak se vám daří, dámy a pánové, v těchto dnech? Tady se to nachází v jiný lokalitě, výborně. Vydržte chviličku, já si mám tady vemu vykřičníček a hned sám... Sorry, jsem tě přerušil. Poraž Amazonky. Osvoboď. Jo. Steel weapon, dobře. Wow! Jo, z těch krabic dostanu ty otazníky. A, to bylo rychlý, výborně. Myslím, že se nemusím teď zdržovat. Jsem si zase přivolal toho minimima. Dobrý, že jsem tady sám, protože aspoň mi nikdo nebude čorovat tady ty věcičky. Tak, ještě tři. Tamhle. Teď když nad tím tak přemýšlím, tak bych si mohl změnit schopnosti, ne? Když už. Tak vydržte. Tak... Iconic Powers, jo, to je ono. Heat Vision. A...
Lasso. Tak. Ty bych si potřeboval... Změnit. Tak, poskládat si. Tohle bych mohl dát pryč. Ale ne. Tak. Sem. I. Pesat. A to laso. Jo. Tak. Dobroš. Teď je to lepší. Ta šla hned do háje. Výborně. Tak ještě jednoho. Achievement. Giganta has always wanted to have the power of an Amazon princess. And Cersei plans to give it to her. Sounds like a large undertaking. Huh. Jasně, v klidu. Si vemu. Anyone who refuses to serve me is dumber than a beast. Oh. There's an idea. Seek out General Minos. He has something that will suit this situation perfectly. Je mi to jasný. Jdem dál. Take elixir and transform Amazons into bestiomorphs for Cersei. That ambrosial elixir releases the beast within. The more beautiful the soul, the uglier the beast. A suitable punishment for these defiant Amazons. Will resist you. Yeah. Pardon. Jsem ji proměnil v tu bestii. Vidíte za mnou? To jsou věci. Wow! Sakra, jako pomoc se hodí, o tom žádná. Chtěl dokončit ten vedlejšák, ale... My bestiomorphs have erected Sisyphean stones outside the station to create a magical ward, but the Amazons have corrupted them. It's affecting Giganta's ritual inside. Stop the Amazons and destroy those stones. No tak já tady mezi tím ještě splním půlku toho dalšího úkolu. Thank you.
ještě jeden. Tak. Kamže to máme jít? Podle mapky, tudy má. Hello there. Nikdo není doma. Ajajajajaj, já jsem zapomněl na vykřičník. Teď se tam dokážu vrátit zpátky. Jo, dobrý. Hledá se vykřičník. Tak pak ho máme. Tady v tomhle svog hauzu. Tady. Výborně. Si pamatujte, za vykřičníky jsou XPčka navíc. Cersei's Sisyphean stones are planted throughout the area. Their shards alone carry great power. Ale. Tohle je část pro hrdiny. Tady dole. Tak ono to je hned tady na druhé straně. A ten vykřičník tady další nevidím. To jsou věci. Ten bude asi vevnitř, si myslím. Tak musíme pomoct kolegovi, ne? Když už jsme u toho. Ej. Tak. Třebujeme... tamhle jsou další. Další level, takhle rychle, pěkně. Tak. Kolik ještě? Ještě dvakrát. Musíme zničit... jo. Man. Tak ještě jeden. Takhle rychle se tam spavnul. A máme odměnu. Magická. Známka. Divný. Skill point nepotřebuju teď. Greedy fool! She is toying with my ritual, hoping to gain more power. She will only succeed in giving Wonder Girl more of her own.
You must salvage this situation. We cannot give the Amazons yet another weapon against us. Jo, tady. Vás tam jde stejnou cestou? OK. Nazdar. The Amazons have orbs of truth to give them. Destroy Amazon orbs. Destroy the orbs. Tak, tohle ta část bude pro obě strany stejná, jak koukám, akorát, že s tím rozdílem, že tady budeme muset porazit Amazonky, no. A zároveň Wonder Girl. Staň padlej, bojovník. You shall not pass. I will protect Wonder Girl with my life. A já si vzpomínám, že na jejím místě bylo původně velký prase. OK. Jo. Ještě tady by měl být. Tohle je ono, ne? Z toho vedlejšáku. Hoř. Tak. Vydržte uši, hned jsem u vás. Zabili kámoše. Tak. Tak, to byla poslední a teď rychle na tu. Dokud ještě jsou naživu, jestli ještě jsou. Teď já, jo? Hi, hi, hi.
Ale nejdřív vykřičník. This claw did not come from a quadrupedal wolf. Říká válka. Pěkně. Jo, ty dostává jakou bíju, ty. Ale těžce. Hej! Nevíš, že tady něco dělám? Máš štěstí. Jdeme uši, jdeme, jdeme. Ještě. To jsou ještě naživu. Ty beze mě ani ránu, jo? Ty krásko. Hoši. No tak. To už život toho umírání, ne? Tak, ta byla poslední. Možná? Ne. Jak by se dala ze vzduchu. A teď nás čeká závěrečná pasáž. Jako u každé. Poraž Wandergoro a promluv si s Gigantou. Excellent! A witness to the glorious moment when Giganta becomes a goddess! Something's wrong! My powers are slipping away! No! Sorry, Giganta. Stealing the power of Olympus isn't something the gods. Si až prdel. Takže nejenom že má své schopnosti, ale že má schopnosti giganty, jo. Ty krávo, to chceš. Ale, laso pravdy, jo. Vydrž, hned jsem u tebe. Ale si půjčím. Ber to! Co to je? Co to sakra je? To se zjevilo, až když jsem použil tu druhou schopnost, co mám tady v té řadě. Ta dostává bíru těžce, Blbý, co? Je, jak rychle zdrhla. The incantation on this scale is dark magic. I used to complain about finding clothes my size. Never again!
We better get out of here before Wonderbrat comes back with the cavalry. Foolish little Amazons. They think to defy me? Show them all what a champion of Circe can do, and hasten my glory. Ani tolik upgradeů. To se jen tak nevidí. Výborně, výborně. Tak, to by bylo. Je. Yeah. Sorry. Tak, pomohli jsme Gigantě porazit Wondergirl. A navíc jsme dostali tolik krásných dárků. Ajajaj. A koukám, že to oko zmizelo. Nečekaně. Tak, vrátím se zpátky do Chinatownu. A tam to pro dnešek zapíchnem. A ještě se podíváme, co nás bude čekat příště, jakou misi. I když si říkám, že asi nemá smysl tady hrát ty týmové mise, když, nevím, možná by byly jiný. Když už hrajeme za záporáka, ne? Poprvé vůbec. Možná se to bude lišit, no. Uvidíme. Doomsday versus Superman. Že bych si pustil nějaký DC animáč po dlouhé době. O, díky, že jsem se osvědčil. To potěší. LexCorp's agent Respect has an urgent job for you at the Little Bohemian nightclub. Do you think they choose their code names or pull them out of a hat? If you find out, let me know. What? Ještě vydržte. Dobrý. Tyjo, ani jenom jsem nemusel použít tu sodovku, no ty vole, já jsem asi dobrej. Tak, kde pak to máme? To je ono. Agent Respect in the Little Bohemia Nightclub has a job for you. Ale tam byla ještě zmínka o Lexi Luthorovi, ne? Předtím. No tak se tam ještě přesuneme a tam to zapíchneme, ne? Pro dnešek. Tak, pak máme ten teleport tady. Little Bohemia. Malý Česko v překladu. Hehe. OK. Tak tady jsem ještě nebyl. To je jiný. To je jiný. Agent Order. Ty vole, to jsou jména. Parazit, ne. Tak co pak je to za úkol, ještě mi řekni. LexCorp funds the meta wing of Metropolis General Hospital as a front for some very illegal experiments. Something went haywire and the patients... We need those patients back. And the press kept out. I'll give you a special encasement device to use. Think you can handle it? Už je mi to jasný, co je to za úkol. Je mi to jasný, co je to za úkol. To je ten podobný úkol, jak jsem musel za hrdinu pomoct těm pacientům před tou LexCorp nemocnicí, nebo to byla prostě metropolická. A hlavním záporákem tam bylo Mr. Mind, ne? OK. Ne, Mr. Mind. Doktor Psycho. Doktor Psycho. Jo. Takže to nás bude čekat příště, no. Takže se máme na co těšit a v tom případě budeme bojovat proti Supergirl. Jo. Takže asi tak. Jinak tohle bude všechno, doufám, že jste se dobře bavili. Jinak tady vpravo nahoře máte kartu, která se nasměruje do playlistu této série, kde najdete všechny předchozí epizody, pokud jste neviděli minulé epizody, některé.
Jinak dole v popisku videa jako vždy odkazy na sociální sítě, kde najdete různé zajímavosti a info. A pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdílení, zvonek a pokud ne, dislike. To je vše z mojí strany a uvidíme se u dalších videí, tak zatím zdar.